Jo, židem, dobrý. Dobrý den, takže my bychom vás zase chtěli rádi tady přivítali na pokračovací diskuzi. Vás zrovna vlastně, dobrý den, tady moje kolegyně Bára a já jsme vás chtěli vlastně, zrovna jdeme ze zkoušky, takže jsme vám chtěli říct, jako, že se nemusíte bát, že to je všechno v pohodě, že Olinka je hodná, všem to skoro dává až na jednoho. No, nezodpovědného, ano. Ten si bohužel asi náš předešlý vzkaz nepřečetl nebo neposlechl, takže se bohužel nepřipravil zodpovědně a neučil se. Je to opravdu lehké, když se učíte, tak se snažte, učte se a nebojte se, můžete se na nás odkázat a myslím, že to bude hned jako lehčej radši, no. A říkejte si, vylepte si nás někde třeba nad postel, kde se často učíte, si nás tam vylepte a vzpomínejte na to, že to všechno jde, když se učíte. Všechno jde, celý život jde, když se učíte. Učte se, je to vlastně základ, že jo, ale kdybyste přece jenom měli pochybnosti, tak to udělejte jako jedna naše kolegyně, které jsme tady vlastně učili fotky do indexu a říkala, že kdyby je tam neměla, tak prostě by to neudělala. Dostala holka za 1. Takže my vám fotky rozhodně půjčíme kdykoliv, když zaplatíte nám teda takovou menší sumičku. Jako jenom takovou 4číselnou pro každého, taková v desítkách. Protože... Ale tak to nebudeme tady takhle. No, pak to si potom, ano, no. Potom vás odkážeme na naše webové stránky, kde je teda hodně příspěvků a hodně návštěv a takhle. No tak, takže vás zdravíme a teda nebojte se, učte se. Jo. Učení ještě nikoho nikdy nezabil. Naschle příště.